Bylo nebylo jedno peklo a v tom pekle měli váhu. Pro tuhle pekelnou váhu nebylo důležité, jak je kdo těžký, ale jak kdo řešil. Nedala se ošinit. Kruč se mi tady a podej hlášení. Jeho nejtemnější temnosti, králi tmy Lucifere 14. Přináším čerstvé zprávy o Dorotě Máchalové. Zadrž. Kde je kniha hříchu? No, už tu dávno měla být. Myslím, že její míra hříchu se právě dovršila. Tak, tady je ta kniha. Mazej! Pojď sem! Jak to, že jsi opustil stanoviště? Hlídá jí zajiště kolega Netopír. Mlč! Považoval jsem za nutné. Mlč! Uhni, Machore. Ano, Dorota Máchalová, to je stránka 1027, osmý řádek, vlevo dole. Já vidím. Osmý řádek vlevo dole. Říkám, že vidím. Mrknu a vidím. Ano, to je tady. Jsi drzý čert. Ha? Co to vidím? Ha? Co to vidíme? Stát! Ani nout! Yeah. Řekl jsem ani hnout? To je moje bota. To byla tvoje bota. Poj! Jedno jediný peříčko. Kde se tady vzalo? Kocoure, pojď sem, pojď sem. Na místo. No pojď. Ukaž zuby, ukaž zuby, zuby, chci vidět zuby. Ruce. Druhou. To bolí. Všichni čerti, nástup!